jump jako kráva, ty se si letěl, ty vaču. Raky, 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 ty krávo, jump jako piča, vole. Nechápu, vole. No? Ty krávo, to nechápu to, vole. To byl dobrý jump, no, ty vole. Dělej mám nudli u nosu, vole. Co? Mám nudli u nosu, nudli vole. Nudli závěru mám? No, vole.